jsem Jack. Čau, já jsem Peter. Dneska spolu letíme, co vole? No, dneska to budeme dělat. Hele, viděl jsi tu nehodu, co se stala předtím, než jsme odlítli? No, ani ne. No, někdo se vysral na záchodě předtím, než jsme odletěli. Zajímavý. Hele, nevíš, proč na tom letadle nejsou žádný pasažéři? No, vím, protože už tady to letadlo má spoustu vat, takže ho jedem zašrotovat. Jo. A hele, znáš tu písničku? No, jasně, že znám. A nechceš si zatrsat, když tu nikdo není? Jo, to bychom mohli. A zapnul se autopilota. Jo, je zaplej. Tak jo? Jdeme na to! Wow, to byla jízda, to. Jo, bylo to super. Ale radši bychom měli jít zkontrolovat toho autopilota. To jo, no. Ty vole, to byla ale paráda ten tanec, co? Jo, bylo to super. Tyjo, někdy si to musíme zopakovat. Jo, to musíme. Hele, nešel bys dozadu zkontrolovat ty kontrolky, něco mi tu nesedí. Jo, jasně, už tam běžím. V pořádku? V pořádku? Ty buzerante chlupatý, jdi do prdele. V pořádku? B2, B1 běží? V pořádku? V pořádku. Vše je v pořádku. To je divný. Je to furt něco svítí. Víš, radši zkontrolovat na hajzlu obvody. OK, už tam jdu. Nevodnu se smíkrát. On to ty vole. No tak si dej. A poštam zase musí mít já, poštam nejde třeba on. Aha, tak už vím, čem byla ta chyba. Teď už by to mělo jít. Takže chyba byla opravena mezi oborem B1 a C2. No, konečně už to tady ani nesvítí. Ale neměli bychom to otočit o 90 stupňů? Jo, jasně. Toč to, toč to. Točím! Otočili jsme to o 90 stupňů, teď letíme na západ. Takže letíme nad pouští, co? Letíme, no. Hele, něco divného slyším. Jdu radši zkontrolovat trubky dozadu. OK. Já počkám tady. Ne! Sakra! Co to je? Ne, ten idiot Jack to zase špatně zapojil. Měl bych ho rychle varovat. Jež! Jacku, ty co tam totálně špatně opravil? Co to sakra děláš? No, já... No to je jedno, každopádně za chvilku to na nás vyteče. Pojď, rychle zdráme. Ale co, Peter, co? Fuj, to smrdí. Zdrhej. Jsi celý hnědej. Pomoc. Fuj, to smrdí, rychle dolů. Ty jsi celý hnědej. Fuj, to strašně smrdí, rychle dolů. Jsi celý hnědej. Musíme to všechno rychle vypnout, jinak to tu celý zkratuje. Jo, jasně. Musíme skočit s prákem. Přetížil se palový články. Rychle ven. Ty vole, pojď podívat tomu oknu. Co se je? Ty vole, bouchá nám letadlo. Rychle pryč, do kokpitu. No, to byl tvrdý dopad. Asi jsem si zlomil řiď. No, vše to tady hoří. A Petře, jsi v pohodě? Ty vole, asi jsem si znovu všechny kosti v těle, pomůžeš mi ven? Jo, pojď. Díky. Měl jsem se odsud se nejrychleji dostat, než nás to tu zavalí. Jo, ale hodně rychle. Ty vole, slyšíš to? No, co je? Ne, ono nás to se zavalilo.
Co teď? Stop. Ty vole, nevím, co budeme dělat, co si pol na nás to tu. Ale počkat, jsou tu dveře, ale jsou rozbitý. Ale vidíš tam tu lékárničku? Vidím, no. A tu sekiru vedle ní? To je dobrý nápad, to bych se tam mohl dostat. Takže máme tu 2 květináče, kompas, CDčko s posledním závětí, hodiny, 2 záchranné vesty, mlíko, 2 kyblíky, 5 žebříků, redstone a 1 páčku. Ale nejlepší by bylo vzít tu páčku a použít ji na dveře. To je dobrý nápad. Bachaj, nespadneš. Au. Už kasovisku. 2. 1. Akce. Ale, sem bychom mohli použít ty žebříky, aby jsme vyšpelali nahoru. Jo, dobrý nápad. Je tam. Jsme v poušti. Jo, to ne. Už tady 3 dny chodíme. Já už to mám dost, mě už bolej nohy. Já už bych si konečně napil. Mám strašnou žízeň. Ale, slyšíš to? Co? Hele, nějaké auto. Jsou tam lidi. Dělej, poběž. Tak tu jelo asi to auto, ale už ho asi nestihnem. Sakra. Hele, myslíš, že ještě někdo dostaneme z té pouště? To doufám.